já tohle. Moment, co to kurva dělám? Píče, já si tu dám vlastní gól, what the fuck? Už hrajeme, alebo čo? Počkej, už já jsme nevím. Tady. Už jsme nevím, Kordus a já jsme tu. Či ty to nevím. To je Carmageddon. Jo, jo, jsem tady. Jo. Hele, jsem ty vole, u červenej, jsem backflip. S Bauchičem, Botmanem a, obu, a Obamou. A vy jste Kordus a Frankenstein proti mně modrý. Já vůbec nevím, co mám dělat. Wow. Ok, počkat, to jsme si nedali vlastně, že jo? Počkej, jo, která jsi mít? Ne, jo, dali jste, velký. Dali jste gól, modrej. Do píči, vy jste nám dali gól, vy jste zmrdí. Jej. Tak jo. Teďko něco uvidíte, vy zmrdí. Teďko vás přehraju. Teďko vás přehraju jak malý děvky. Ano, prdele, kde je ta lopta? Shit! Kordus, zahraj si Freddy. Ty vole, jak se to Freddy wow, tato dáma baví, ještě než jsem začal. Kordus, na mezerníku se můžeš zalokovat na ten balón, aby si ho viděl. Okej. Okay. Jak to funguje? Já umím jenom zatáčet a jet dopředu. Na levém tlačítku máš nitro a na pravém skáčeš. Aby si trefil ten balón. Pojď. Ne. Počkej. Hele, kurva, oranžová brána je tak, kam máme jet my? Věď tam, ty kurvo. Jo? No tak! My nebo ne! To bylo těsný, teď to bylo nevím. Hodně těsný. Počkej. Pojď! Ne. Dobrý, už jsem pochopil, která strana je levá, která pravá. Nejlepší je, že můžeš jezdit i po stěnách, to je cool jak svině. Táni, Obamo! Obama vybomboval nemocnici v Afghánistánu, táhni s ním. Ty vole, Agranus cheatuje, on to už hrál. No vezlu, jak to funguje. Pojď. Kde je, tam najdu, tamhle je, počkej. To nemá žádný kamarády, já jsem slyšel jenom tuhle část. Já jsem slyšel něco o egu na tupých harantech. Au, sakra, skoro jsem udělal. Tak blízko. Kurva, tohle, tenhle meč musíme vyhrát, červenáci, Bauchiči, snaž se. A kurva. Bauchič Alba, Frankensteine, vypadni, špíno! No, blokujeme, ty vole, blokujeme Agrana, rychle, dajte gol! My jsme která strana? Ty vole, dobrý výbuch tam. Jsi se mnou, hej, kámoš! Vždycky mi říká Frankenstein, nejlepší! Pojď! Prostě... Ne. Ok, tadyhle. Ano, do modrý branky, jeď. Tady do hajzlu, ty červená svině. Nechci být rasista, ale červený, jsou špatný. Vy červený, rudý, zmrdí. Ty vole, to jde po stropě. A do hajzlu. Dobrý odpál ode mě. Hele, jste mi co... Vy mi něco utajujete. Je tam ještě něco jiného než... Kordus, to máš jako fotbal z autíčky. OK, tak pomalu. Je tu ještě něco jiného než jezdit dopředu, dozadu a skákat? Sakra. Pojď, do hajzlu, to minul, já jsem koukal. Pojď, jo, do modrý. Ne. Hele, já jdu to jíst. Frankenstein, neblokuj to tolik. Ty nemáš tolik promile, musíš hrát jako noob. Ty vole, já jsem se tady lopty ještě hey, od začátku zápasu, co chceš o tom dát. Dostan tam ten balón, dostaň ho tam. Ten balón musí do tý, pojď! Ty vole, ty tak těsníte. No tak. Máme poslední minutu, do prdele, musíme dát 1-1, ať je potom ať je overtime, ale hlavně ať... Já jsem hrál vždycky 3 versus 3, ve 4 lidech to je trošku větší masakr, on ten jeden člověk udělá vždycky rozdíl. Ano, tak ne. Do prdele! Už to začínám brát trochu strategicky na místě, jsem byl zacelý, že nevidím ty oranžové body na tom trávníku, abych si nabil nitro. O, pojď. Ano. Že ono. Šukej mi jak pes. Kordus, napinkej ten balon svým autem. Kordus, pojď si dát gól, ožralej. Já nevím, ty barvej budrá, vole. To je kokot. Pojď. Ne. Dělej, 30 sekund na to máme, musíme to vyrovnat, 1-1. Tele. Nám nehraje žádná hudba. Tak tam něco pust. To by se ti líbilo, co, vole? To by se mi líbilo, ty vole, hudba je vždycky dobrá, když jsi ožralej, to tě drží v rytmu. Ok, musím pustit něco hodně pomalého.
Počkej, vteřinku. Ježišmarja. Tadyhle. Ne. Alba. Kurva. Teďka máš... Vole, jak se likviduju druhého vozidla? Hele, teďka je to na tobě. Řekni skupinu.